Pojďte se s námi rozloučit se strašidelným světem předplacených karet. Vadí vám, že každá minuta volání nenávratně pohltí kus vašeho kreditu? Ale co kdyby všechna omezení předplacené karty navždy skončila? Seznamte se s předplatenkou od O2. Vyberte si kterýkoliv den a volejte neomezeně do všech sítí za 20 korun. Na čísle 800 02 02 02 si bezplatně aktivujte nový tarif. O2.